že mě to máš správně označil za takovou realizaci české žurnalistiky. A to mě přivedlo i v práci alternativy z toho. A ke sledování, sledování literatury, která pomáhá najít východisko podobné, jako jsme viděli tady, že je možné spouště udělat úrodnou krajinu. Možná, že i z vyprahlé společnosti lze udělat něco živoucího, fungujícího, i když obtížně se to dělá ploší. Tak jako ten projekt, který jste tady viděli, na Číně nebo někde, tak je omezen na nějaký region, kde se našla studní voda, zakrytila se, která se déš, dělali se různé terénní pravy, zavádí se permakultura a tak dále, tak také pokus vytvořit spravedlivou ekonomiku musí začít v nějakém dobře definovaném místě, ve kterém jsou proto trochu podmínky, někdy výhodnosti podmínek spočívá v tom právě, že je tam taková ta ekonomická poušť a lidé prostě jsou nuceni hledat nějaké řešení, hledat jinou perspektivu než v tom, že úžasně zbohatnou a přesvědou se na Seychely, ale prostě, že musí hledat něco, co by jim zajistilo udržitelnou, dlouhodobou obživu, která by nezávisela na rozhodnutí a vybrodní někoho jiného a která by je také vytrhla z nějakých mocenských a majetkových her, ve kterých jsou malí otepasy. Tímto tématem se zabýval biolog. Na začátku jsme tady slyšeli pohled, jak vypadá pohled biologa na problémy planety, on to vzal vážně, výzkumník, který se zabývá rakovinou, scháněl grant na výzkum, nesehnal ho, tak přemýšlel, jak to vlastně s těmi penězmi ve společnosti chodí. A na to získal závěru, že když mu nedají dolary, tak se udělá peníze svoje. A přemýšlel o tom, jak by mohla fungovat společnost, do které by se doplňovaly nějaké lokální měny. Není to nic nového, ty pokusy tady byly, ale tento autor, který se jmenuje John Boyd, tak uvažoval v podmínkách dnešní společnosti, která je všechno může být online, všechno může mít výpočetní podporu, jsme obklopeni nástupem toho, čemu se třeba v Německu říká průmysl 4.0, to znamená robotizace, v malém měřítku se dá vyrábět velice sofistikované produkty v takových dílnách, kterým se říká FabLabs. Prostě najednou se vytvořil obrovský potenciál pro to, aby se místní komunity osvobodily a mohly být víc soběstačné. A on se pokusil vymyslet systém, ve kterém by to mohlo dlouhodobě fungovat, mohlo by se to rozvíjet, a když by to dosáhlo určité úrovně, tak pak by to zahájilo nerůstové období. Čili on nejprve udělal takový seznam negativních jevů, který by se chtěl vyhnout. Chtěl by se vyhnout tomu, aby peníze byly nástroje moci. Viděli jsme tady 1%, to je vlastní, ještě důležitější, 0,1% ve Spojených státech vlastní přes 10% veškerého majetku. Podle loňských údajů New York Times. Stejně tak běžné operování s trhem. Představa, že trh všechno vyřeší. Upozorně na to, na co tedy zase dostal Stiglitz Nobelovu cenu, že trh samozřejmě, pokud jsou to rovnoprávní, plně informovaní účastníci a je tam řada ještě dalších těžko dosažitelných parametrů, pak mnohé zvládne. Ale tato situace většinou možná stává. Jsou objekty manipulace. Potom se samozřejmě zabýval otázkou růstu, případně hodnocení úspěšnosti ekonomické aktivity. A dospěl k závěru, že samozřejmě, že když jsme narazili na meze růstu, tak musíme hledat jiné hodnoty, které nás orientují. A sází tedy na ty indexy ukazatele, o kterých jsme tady dopoledne hovořili, to štěstí, životní pohoda. Chamtivost,
honba za ziskem, které jsou považovány za motor ekonomiky, tak on říkal, že v biologii spíš to vidíme právě jako tu rakovinu, že některé buňky získávají větší prostor, než jim náleží. A má to zhoubný efekt. Že to není správný model. Opakem je koordinovaná spolupráce vzájemně výhodná. Všichni dostanou to, co potřebují, a někdo na úkor buňky, tady je zmíněn, někdo na úkor těch ostatních. Atomizace společnosti představa, že svobodný jedinec je jaksi základem něčeho, čím se dá dosahovat nějakých významnějších cílů. Atomizace je spíš zde bezmoci než věci. Základem je spíš spolupracující nějaký útvar, třeba obec, jako ten nejmenší, region, spolupracující region. No a pochopitelně zabýval se i problémy globalizace, jestli musíme postupovat i závody ke dnu, jestli musíme se zapojit do toho, že je to nevyhnutelné. A zase v závěru, když spočítáme běžné potřeby, které člověk potřebuje přežití, to znamená bydlení, potraviny a řada dalších základních věcí, tak 80% toho se dá vytvořit v místě. A nemusí to pocházet z nějakých vzdálených zdrojů. A z tohle to, když dal dohromady ta negativa, tak potom hledal pozitivní řešení. To první je, že základním subjektem, který by měl nějakým způsobem organizovat ten život, měla by dobrovolná asociace podle zvláštních principů. A jedním z těch základních principů je, že cílem tedy je rozvoj, nikoli růst. Cílem je životní pohoda, nikoli peníze, majetky, bohatství. Tato asociace by disponovala nějakou vlastní doplňkovou měnu. On si myslel nějaký token. Ta by byla doplňková, zpočátku malé procento, 5%, 2%. Mohlo by to být podobu lokální slevy, místní lidi, kteří disponují tím tokenem, tak můžou zaplatit 5% tokenama, ostatní nikoli, takže to bude motivovat místní lidi, aby zakupovali u místních obyvatel. V okamžiku, kdy si vymyslíme něco, jako je místní měna, tak neuvažujeme o peněz. Ty peníze to je jenom jaksi jenom takový ten vnější obraz, ale uvažujeme o tocích, hospodářských tocích, o výměnách. A jestliže tam místní měna má fungovat, tak se musí ty toky doplňovat. Takže ve chvíli, kdy lidé dostávají do rukou něco takového, tak zároveň jsou motivováni k tomu, aby podporovali, vytvářejí těch vzájemně propojených subjektů. No a aby se tohle to dobře rozhodovalo, tak Boyk vymyslel, říká tomu přímá ekonomická demokracie, elektronický systém, ve kterém se poptává a nabízí. Aby se mohlo, aby vůbec to lidem stálo za to, tak v této asociaci, o které mluvíme, Boyk zavádí povinné kontribuce. Polovina příjmu, který člen, vstoupil tam dobrovolně, dostane v té asociaci, tak je určena na různý ty účely, o kterých se rozhoduje systémem crowdfunding, to znamená na internetu je nabídka a lidé buď se pro to rozhodnou, nebo to odmítnou, nebo se odškrtnou, nějaké varianty. Tam se rozděluje ta polovina toho příjmu. Samozřejmě se platí správa toho systému elektronické měny, pak budou chtít mít nějakou zdravotní službu nebo nějaké školy, přispět, takového, můžou tam budovat takové instituce, ale stejně dobře mohou podporovat podnikání, nebo budou podporovat podnikání. Budou podporovat buď podnikání běžné, něčeho, co tam potřebují, anebo takové sociální podnikání, to říkám, principiální podnikání, principal business. To znamená, že jde, jako u nás už je to trochu možné, část toho zaměření, ten podnik není hodnocen podle hospodářského výsledku, ale také podle toho, naplňování toho se rozstaveného cíle. To poptávání probíhá elektronicky, každý má možnost se rozhodnout.
A peníze se poskytují bezúročně, jako půjčky, ale mohou se poskytnout jenom tomu, kdo zároveň přistoupí na to, že bude členem té asociace. Čímž se rozšiřuje ta asociace. Proč by někdo měl stát o to, aby byl členem asociace a musel potom dávat část svého příjmu zase do takového, do tohoto systému? Pravděpodobně proto, že vidí tam rozvoj trhu, vidí tam nové zákazníky, vyhovuje možná taky ten systém, ve kterém se vzájemně jednotlivé toky doplňují a buduje se zdravá lokální ekonomika, čili ten zájem tam může být. Další část těch, kdo můžou dostat ty peníze, to jsou ty principiální podniky. Do těch principiálních podniků, nebo to jsou spíš družstva, vystupovali lidé, kteří pravděpodobně hledají nějaký zdroj obživy, obtížně ho nacházejí. Ten prvek toho sociálního jim dává šanci. Samozřejmě, že ten smysl toho principiálního podniku není jenom financovat lidi bezprostřed, ale taky nějakou ekonomickou a finanční udržitelnost. Byl by to typ sociálního podniku, který by se měl byl schopen sám užit. Ale kdyby se mu to nedařilo, tak se opírá o tu asociaci a ta asociace zase té soutěž, jakmile může mu pomoct. Všechno to posledná na otevřené spolupráci, to znamená, že intelektuální vlastnictví je společné, pracuje se s návrhy, které přicházejí zvenčí po internetu, které jsou v diskusi. Čili je to pokus, jak vytvořit něco, co by oslovovalo budoucnost, přestože ty nástroje, když je popíšete, tak se zdá, že jsou tady ještě. Navíc ta knížka doporučuji každému Creating Sustainable Societies, John Boyce Creating Sustainable Societies, je taky Creative Commons, to znamená, že je zadarmo na internetu. Pak je tam i další verze, která je ještě propracovanější, a ta je na adrese principlesocietiesproject.org. A doporučuji každému. Možná, že to zní trochu utopicky, možná, že to připomíná místy někde i dostřenou Koreu, ale je to na dobrovolném principu, lidi se svobodně rozhodují. Pravděpodobně je to pokus, jak na výpomně jsou lidem, kteří nemají žádnou jinou možnost. A není pár.